Takže ahoj, tady je Strejček a zdravím vás při našem dalším partu ze hry Assassin's Creed Unity. Minule jsme dokončili naši první a jednu z větších misí a teďka jsme se dostali úplně nějakou mimo oblast, proto nahrávám hnedka tady. Eiffelovka. Wow, Eiffelovka. Tak to si užijte tohle, to je fakt pěkný. To já vám to takhle pomaličku budu šoupat, ať máme nějaký pěkný movie záběry. Tak tohle je fakt pěkný, to musíte uznat. Fakt pěkné, moc pěkné, moc pěkné. Tak dost bylo tady těch záběrů. Já si... potichu, tak jako já to hledám, ale... No, mapa není k dispozici, jak je to mám najít? Najděte pod zemi, hele, tady bude vše pod... Dostaňte se... A jak? Jako mám i do vlaku? To se mi nelíbí tady to, jak chci hrát Assassina, ne tady něco řešit. Do východu ze stanice jsme to, nemůžeme jít ani tam tudy, takže půjdeme tudy. Zase zpátky, jo? Jako vážně. Ne. Ne, ne, tudy rozhodně ne. Jako co to je? Nevím, co mám dělat. Jo, tady žebřík, tady to svítí, to je jak na konci tunelu světlo. Že na nás čeká smrt a já to nemůžu najít. Ale vypadá to fakt pěkně, jako podle mě si chtěli dokázat, jak jsou úplně skvělí. A jak dokážou pracovat s detaily, protože musíte uznat i na tom videu, že to vypadá fakt pěkně. Fakt pěkně to vypadá, to musím uznat, i když tady že... Tu prč! Tak teď jsem zhlek, kurňa! Tak to už mi nedělejte, prosím. Kudy to bude? Tudy. Nic nejede. Sakra, mě úplně škublo v koleni. Jau. Tak to se mi fakt nelíbilo, tohle. Ježkovi oči. Teďka už se podry nenachytám. Hovně pode mnou nebo nade mnou. Pode mnou. Tady nenápadné světlo, které značí jako kudy běž. Jau, ježiš, je tak strašně škublo v koleni. Já mám nohy nahoře, jakoby na stole a hraju na tom gamepadu. A jak mám to koleno proplý a škubnu se s ním, tak si ani nedokážete představit tu bolest. Ježišmarja. No to je jedno. Jdeme dále. Nebudeme řešit mé koleno, budeme řešit to, že já chci jít do revoluční Francie a ne tady běhat v metru. No, tady. Vopičí dráha. No super, už jsem byl na konci. No tak to ještě, to nám chybělo tohle. To nám fakt chybělo tohle. Utíkej. No to bylo. Moc pěkné. To hrajeme Metro 2033? Nebo co to hrajeme tohle? Hop, jsme venku. Wow. Tak, jen tak mimochodem, to, co vidíte, je opravdu Socha svobody, ale ta pařížská, a jak jistě všichni víte, tak právě Francouzi darovali Američanům Sochu svobody. No, co děláš? Co to je? Už jsem to ale pochopil.
Ne, schovej se. Jak se mám dostat nahoru, když tak pouká? To si ze mě děláš srandu, ne? A jak ale? No, to už jsme skoro mrtví. Někdo nějaké nápady? Tamhle tudy? No, moc pěkné, dostali jsme se nakonec do toho portálu. Omlouvám se, byl tam menší střih, protože jsem tady musel něco zařídit, ale dostali jsme se do portálu, tak uvidíme, kudy půjdeme dál. Konečně se dostaneme, doufám, zpátky na naše místo, tam, kde to máme rádi, a to je revoluční Francie začátkem 19. století. Tak, šup, jdeme na to, hop, hop. Hop, načítaj. Tak jinak doufám, že se vám ta série z mého pohledu líbí. Protože je tady otázka, zda si to mám hrát pro sebe, nebo opravdu vám to mám natáčet, a říkám si, když už to hraju, tak proč bych to nenatáčel. Takže snad jste spokojení a líbí se vám to stejně jako mě. A jsme zpátky. If you're not too exhausted, you can re-enter the bridge and rescue him. All right, back to work, initiate. Tak. Mám jít na ten Notre Dame? Ne, nevím, jak se mám dostat. Jdeme dál, jdeme dělat mise, nebudeme se tady zdržovat. To udělám potom mimo nahrávání. Zase někdy. Takže jo, my běžíme na misi. Zatím se budeme povídat. Takže jo, pokud se vám tady ta série líbí, tak určitě to bude vidět na počtech zhlédnutí, popřípadě nějakých těch vašich komentářů nebo lajků od vás. Opravdu jsem za to moc rád, moc mě to těší. A jak říkám, nehraju na to, že budu mít 1000 zhlédnutí, ale opravdu jsem rád i za nějakých 50, pokud opravdu se na to někdo koukal a baví ho to, tak opravdu, ne, jak bych to řekl, no. Opakuju se, ale jsem za to opravdu moc rád. Umíme plavat? Zkusíme to. Hop. Wow. Tak to bylo těsné. Tak, jdeme k nám do bunkru. A říct tím, že jsme ho právě zabili. Doufám, že nás pochválí, jako řeknou, výborně, jsi fakt dobrý. A ne, že to nebude. Mak si to udělat líp. Ahoj. Dobrý den. Nahoru, po schodech. Tady za nima. Nazdar, kucí, já jsem zabil. To koukáte. Parishioners found a body in Notre Dame today. The wags are already calling him penitent. I take it justice has been done? Not entirely. Sivert had an accomplice the night of Monsieur de Lassay's murder. He struck the killing blow. This raises troubling questions. What have you learned? He was working with a man called Le Roi des Thunes. The King of Beggars? Are you sure? You know him. Of him. The beggars pay him tribute. The man himself is a ghost. We've sent 3 assassins after him. The first 2 found no trace. The third... Aje, tak já budu čtvrtý a vrátím se, no. I can find him. Sivert met with one of his lieutenants. I owe it to the memory of Monsieur de Lassay to uncover the truth. Perhaps you can at that. You've proved yourself a true assassin today. And a true assassin must have the proper tools. So the concealed blade and the smoke bombs were just what you had on hand then? The phantom blade. A modest little update from the traditional assassin's blade. Where you're going, you may not wish to get too close to your enemies. Now then. Assassin.
This council charges you to go to La Cour des Miracles. Find there the Templar agent, Le Roi des Tudes. Learn his secrets and bring him peace. Pane jo, co to máme za vývabičku? Jak se s tím ale funguje? Tajemná čepel, stisknutím, vybavíte tajemnou čepelí. Čepel zuřivosti promění nepřátelé vaše spojence, nové čepel si můžete zakoupit v obchodech. Tak jo, to zní jako plán, takže my si vybereme čepel, čepel zuřivosti nebo tajemnou čepel. Já si vezmu tajemnou, to bude lepší. A jak se vy to vybere? Jak se to vybere? Tak jdeme dále. Pořád nevím, jak se to vybere, no to je jedno. Tady to prosím. To chci vybrat nějako, nějakým způsobem, je neznámým. Pojďme. No budeme doufat, že to máme hotové a vybrané. Ahoj. Dovednosti, můžeme si hodit dovednosti, že jo? Boj zblízka, co pak máme? Asasinské skrýše. To asi nepotřebuju. Tady ten měšec. A tady to je co? To asi jaký nepotřebuju. Nenápadnost. Schopnost dílet odlího pohledu se spojenci, to ne. To je docela dobrý, ale já chci ten šperhák, jsem říkal už předtím. Ano. Co je tady to? Dvojitou vraždu to chci taky. Tak, a máme vybráno, ať tam bylo další cokoliv. Prostě potřebuju dvojitou vraždu a tohle. Ahoj. Odemčen výcvik, dvojitá čepel. To ještě nemůžu používat, než se to naučím. To mi ani ze strany neříkejte. No, zkusíme to, jestli to půjde, pokud ne, tak to budu muset si udělat potom sám, protože to je zbytečně dlouhý načítání a loading a vlastně nic jiného tam neděláme, než nám třikrát řeknou, zapte tady toho a hotovo. Ahoj, ne, chci to dělat sám, děkuji. Tak, kudy dále? Kudy tudy do Bitléma, tamhle. Tady tu oblast nemá odemčenou, kde pak máme rozhlednu tady na tu oblast? To máme odemčený. Ne, tady to nemám odemčený. Rozhledna je víš tak tady. A my máme jít kam? Kam máme jít? Kde to je? Vidí to někdo? Jsem blbej jenom já, nebo? To snad ne. Máme jít sem, ne? Kam mám jít? Ne, tamhle až dozadu. Dozadu, tam. Jo, až se? To si děláš srandu, ne? Tak to cestu vezmeme teda přes nějaký ty rozhledny, ať se nějak zabavíme, protože to je jako, to se na mě nezlobte, ale to je jako nebudu běžet takovou dálku zbytečně. Ještě běžím na špatné straně řeky. Aj, babi, pozor. Blablabla, paljev. Houp. Žiju. Hoď tam šipajznu a přeplavím tady doky. Tam je vezeme na rozhlednu. Hotel de Ville. Hotel de Bill? Ne, nebudeme. Nebudeme mluvit prostě.
Ach jo, pusť se prosím, tě, tady nemůžeme takto. Pozor, babí. Tak, kudy tudy do Betléma? Tak tady na okýnka, po okýnkách vejš. A vejš, pořád vejš, úplně nejvejš. Hop, a hop, a hop. Až tam, hele, na rozhlednu. Tady na sochu. Tady přes vlajky, přes hlavy, přes všechno, další hlavy. Hop. A nahoru. A hop, tady, hop, běž, synchronizovat. Vypadá to fakt pěkně, to musíte uznat. Nádherná grafika, furt se opakuju, ale je to tak. A zatím mě to baví teda, to se musí nechat. Povedlo se jim to, no, povedlo se jim to, chlapičku. Tak, kam to bude dále? To jsem nechtěl, jsem chtěl tady mapu. Tak, tady. Cestu to můžeme vzít tady přes zakázanou vyhlídku. A nebo přes tuhle vyhlídku. Si myslím, že tady ta vyhlídka možná bude lepší než ta zakázaná. Přes tu zakázanou se mi zrovna jak nechce. Půl kilometru mám běžet. To si děláš srandu. To si děláš srandu, teda půl metru, půl kilometru, taková dálka. Oni, uměte blbečci. Uměte být rádi, že jsem vás nezabil. Pozor. Au. Proč po mně střílej? Nic jsem nikomu nic neudělal. Atencion! Půjdeme přes střechy, tam se dostaneme podle mě rychleji. Ok, napadlo, nedostal jsem teďka prachy? No, nebo dostal, no, nevím. Tady to není jako rozhledná, takovýhle vysoký kostel. To je trošku štve. Dobrý den, kde pak ta rozhledna je? Ještě 210 metrů, jo. Ještě 210. Aspoň se popoběhneme po střechách. Můžeme zkoumat architekturu. Moc pěkná. No to si děláš srandu, ne? Tady jsme nějakých trž... Mě by zajímalo, ty co znáte jakoby Paříž, kdo tam někdy byl, jestli poznáváte některé lokace, jako samozřejmě ty památky poznávám. A třeba tady ten velký trh, tam musí být určitě podle mě taky jako něco společného s Francií, jo? Teďka, kde jsme třeba byli. Takže jestli to někdo poznává, jestli někdo ví, kde to bylo, tak určitě to je pěkný a musím říct, že to je super. Jak se smeknu, viděli jste to? Tak šup, tady na věžičku. Hop. A hop. No, běž. Děláš si srandu? No, sláva. Já tam mám prostě přesně danou páčku, aby tam šel, on prostě nejde. Tak jsem snad na nejnižším bodě tyjo, v celý Paříži a jedin strašně daleko, to je fakt super. No dobrý. Jsme věděli před chvilkou, takže už to nepotřebujeme koukat. Tak a máme jít sem. Vedle toho, kde jsme? My jsme tady. Ještě tam hodíme tuto rozhlednu a jdeme na úkol. Když už ta rozhledna tam je, tak proč bychom ji otevírali potom. Ahoj. To kouka. Srazit zloděje.
Tak, zloděje jsme srazili. Přispěli jsme v dobré věci určitě. Tak, ještě na rozhlednu tady vylezeme na nějakou. Fakt se mi líbí, že tady nejsou stráži, který říkají jako. Teda na těch střechách jako jsou tady, viděl jsem tady už nějaký, ale jako že neříkají, co tady děláš, okamžitě slez tady odsaď a jinak tě zabijeme. Takže to je takový plusko, takové větší plusko teda. Tak šup, tady proběhne barákem, dobrý den. Tady jsem nechtěl proběhnout, ale dejme tomu. Tak dobrý den. Tak šup, už tam budem. Protože hlavně poté, když se odbimkneme všechny rozhledny, tak na videu budeme moct použít, což bude úplně super, a to je to rychlé cestování. Že teď to nějaký tam nějak něco zbouranýho. Takže kdo byl ve Francii a ví, který kostel je zbouraný, tak určitě ví, kde jsme. Šup. Hop, nahoru. Už tam budem. Proč jsem to takhle obcházel blbě, já myslel, že tady to vede k tomu kostelu a ono prdlajs. Tudy asi tam nevylezeme, ale tudy. Hop, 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 a hop, a hop. Ale to ještě, že máme ten šperhák. To je jako taky ne, jo? Tak, dokážu to otevřít už. No to si děláš srandu. To si děláš srandu, ne? Těsně vedle. Ne. Hotovo? Ne, poslední šperák. Tak. To si děláš srandu, že to je tak rychlý, ne? Tak to je jako fakt to ne, kucí tohle, to se vám nepovedlo. Kde je ta rozhledná? Koníš? Kde je ta rozhledná? Nebo vejš? Ještě? Jo, vejš. Tak to mě jako naštvali teda s tady těma šperhákama, to si jako kluci u mě nepolepšili. Zničil jsem tam zpět svých šperháků. A je to rychlý, jak já nevím co. Možná když budu jakoby ten velmistr v tom, tak to bude lepší, jo. Teda až budu mít lepší zkušenosti s tím, nebo jakoby lepší ty dovednosti. Ale takhle, to jako to se nezlobte, ale kdo to má stihnout. Na pět šperháku jsme prošli přes dva, no to je fakt pěkný. To. Tak, jdeme už tam, kam máme. Prosím tě, co tady tancuješ? Hop, hop, hop. Ne, to jsem mohl skočit na ten žebřík. Pozorte, paninko. Hrát. Královský žebrák. Tak jo, to jsem zvědavý. Jinak vidíte, jak ta hra je dlouhá, ale kolik, tady to už je náš kolikátý díl? Pátý nebo šestý? Teďka nevím. Tak a pořád jsme jakože, jako luzři, máte jenom tu jednu kolečko tam. Teda kosa čtverec, já jsem nechtěl být zprostý. A my se ve tmě, jo? No tak to je super, doufám, že na videu něco vidíte.
worst posted. Oh, he was in the colonies a few years ago. Now that was ugly. Just keep one hand in your purse and you'll be fine. Pane, mě poznaj. To do vrcha radši. Než tady chodit mezi těma kamarádama hodnýma. Ale tam někdo je. Oni mu uřízli nohu. No ještě ne, ale za chvilku asi jo. Já nevím, jestli můj mám jít pomoct, nebo ne. Šlem na něj, ne? Zatím. Já jdu radši prověřovat ten dvůr, co mám dělat tady. Dřeve. Tak jo, tak tam musíme jít, když tam furt dřeve, podle mě. A kudy se tam jde, ale? No, tady jsou dveře, já nemůžu nima projít, jo. Tak přece jenom je to ten cořeve. On mu fakt řeže tu nohu. Ježišmarja, tak to asi musí zacenzurovat, ne? Ne, to zvládnete. To motivate his less successful employees. That man has lost a foot. Now you can charge in there, cause a great disturbance, and send all the rats scurrying back to their holes. Or you can disappear into the swarm and follow the rats back to their king. Either way, that man has lost a foot. Ježišmarja. Take him to the clinic for a proper cauterization, then send him back to the street. Come on, up you get. I appreciate the advice. Not yet. Who are you precisely, and why help me? Oh, I've had my eye on you for some time, Arno. I feel it my sovereign duty to aid all those who suffered in cruelest bondage with me at the Bastille. And I have a vested interest in seeing the King of Rats caught in a trap. As to my name, I have the pleasure of being Donatien Alphonse François, Marquis de Sade. Nazdar. Do pay me a visit when you've tired of chasing vermin. Oh, he's left a lovely trail. Good luck. Nights are getting cold again. You don't seem worried. I know where the chimneys are. Watch it. The ones his grace had put in when he took over down below. Sleep on one of those. You'll be as warm as a babe in arms.
Já bych ho tak strašně rád zabil. Monsieur Latouche, still bringing medical care to the disenfranchised? Lord, I will come, Liberty. Rather sooner than you think, I'm sure. Tak šup, dělej něco, tady ty sledovačky mě fakt nebaví. Get over here, you run! I've got a bloody message! Aha, to tam nedostřelí, jo? Ale já jsem ho ztratil, kamaráda. Skimmed off the take or some such. Nope, he misplaced a one in the ledger. Right. Double time it is. Já ho chci zabít, prosím. Prosím, má už chci zabít, už mě to nebaví tohle. Teďka všichni víme, že stejně půjdeme tamhle do té zakázané oblasti. To by úplně každej. Den. Fuj, ten je ošklivej. A co pak se ti nezdá? Co pak se ti nezdá, chlapče? Myslíš, že tě pronásleduju? Máš černé svědomí? Kde pak máme ještě nějaký hodný přátelé? Nemáme. Tak co máme teď dělat? Co tu máme dělat? Dostat se do baráčku, tamhle je. To je nějaký okno, nebo? Kdy se tam mám dostat? Tady máme okno, ne? Můžu se tam někudy dostat? Tady pode mnou třeba? Ne? A kudy si to... Tamhle je?
No. To je zajímavý. Kudy se tam jako dostanu? Tamhle je něco. Já nemůžu vystřelit. To snad ne. Ach jo, to jsme teda zase dopadli. Tady jsme měli, tak kde pak je máme další? Tamhle je. Hop. Tak, kudy? Tamhle je. Ještě někdo? Tam ho máme na balkóně. To oni se taky postaráme, to nebude nic těžkého. Tak, ahoj. Tak, a máme i dveře do ani nepráskne snad. Přesně tak, takhle na ně. Budeme ho mučit. Můžu ho zabít? Tam nechci, já chci nahoru. Já chci tam tudy, odkud jsme přišli. Když jsme si to tady tak krásně vyčistili. Pokračovat. Jdeme rovnou na další. Měli jsme ho zabít, já bych ho zabil. Za to, co dělal. Vy ne? Já rozhodně bych ho zabil. Měl umřít. To mě štve, že to ta hra udělá takhle. Protože nás ještě určitě bude někde štvat. Za to dám ruku do ohně, to je tak vždycky. Hop. Nahoru. Král je mrtev.
Jdeme hrát ti dále. To je taky pěkná scéna. Piss off, you lot. To mi nedává smysl tohle. Jako mám jít za žebráka? To mi ani trošku nepovedlo. To se jaký nepovedlo. Myslím, že konečně poprvé životě začnu používat bomby a takhle. Žádným asasinovi jsem to nedělal, tady ten si to doslova nučí. No, aspoň, že jsme je porazili pomocí těch bomb. To se fakt líbí, protože žádným asasinovi jsem to skoro nepoužíval, protože to nebyla nikterak moc ani potřeba. A teďka bez toho bych umřel prostě. Fakt je to dobré. Tak, a co tady máme všechno? Petardu a bombu. Tak si tam dáme teďka petardu. Vůbec se nic to dělá. Sabotovat, jak to mám sabotovat? Jo, oni se tam udusejí, ne? Co tady ještě je? Tady ještě něco je, ne? Co jako můžeme je využít, nebo ne? Nebo proč je tady to zelené? Tak asi ne. Sabotujte komíny. Aha, my musíme najít ty komíny. Tady komina si není. Co je tohle? Je tady ještě nějaký komín, nebo mám jít tamhle k tomu dalšímu? Podle mě tamhle k tomu dalšímu, teda popravdě. Pokud tam nebude komín, tak můžeme vždycky jít pryč, jo? Aha, zabít. Ne, tak. Tady bude komín někde. Jak chci ty... Tamhle je další, to vidíme. Tak, sabotovat. Tak, kominy máme. That should smoke them out. Tak, jsem zvědavý, co teďka budeme dělat teda. Protože jsme vykouřili a uvidíme někde, nebo co pak.
A on tady nikdo není už. Tak jdeme nahoru, jako vždycky. A tudy ne. Nebo jo? Ne, druhý... Kde to je? Tady nebo? Je na druhé straně, kruci, no. Tak rovno se koukneme na kamarády na střechách. Žádný, to se divím. Tak, dobrý den. Se ani moc nebránil, chlapče. Já netuším, jestli mám jít přímo tam, nebo ještě ne. Tak, jako dobře jsme je tam vyčůrali, ale co tady? Hop, umři. Děkuju, že jsi umřel. Už bylo na čase. Tak, co máme dalšího? Indigo? Tohle. A zkusíme zase bednu. Proč ne, když máme šprha. Tak, já jsem lama. Co jsem udělal? Moje reakční doba je asi tak jako mrtvá veverka. O, krucina. No, tady se jde ven, tady jsem přišel, že? Kdybych nebyl blbý, jak bych to možná i věděl. Snad mě nevidí teď, když jsem viditelnost snížená a já vidím úplně krásně. To je divné. Nechceš se otočit, prosím. Strange.
Běž už. Neštvím je, no sláva, hurá. Tady mají mrtvoly, ježiš, to nemůže ani uklidit. To jsou mi prasata. Wow. Tak, je na čase otestovat můj další nástroj. Čepel zuřivosti. Tak, promiň, že tě musím zabít, kamaráde, ale ty by ses pak obrátil proti mně. Tak, ale další věci máme. Pod nich asi čepel zuřivosti nezískáme. Dík za pomoc, ale. Jenom jeden, jo? Ne. To bych seděl, že by to bylo tak jednoduché. Ahoj. To já nejsi, jestli to nemám nechat na jindy. Ahoj. Třebuji šipky, nemáte šipky? Prosím, nějaký šepky, tady se rovnou i osmahneš. No, nějakých 25 těch věcí nechci, já chci šepky. Fragická čapka. Jako k čemu mi je nějaká čapka? Fanečku vás zase. Ještě jsem se to naučil. Ještě jsem se to naučil, jak dám dva naraz. Tak, další, pánové, naholení. Tadadá. Tady prosím, další. Děkuji. Nahrávám už strašně dlouho. Snad už to brzy skončí. Tak kudy dálej? Tady? Jo, ze spolehlivých zdrojů. Já jsem říkal, že jsem ho měl zabít. Můžu ho zabít odsaď?
že asi ne, abych se vrátil. No budu muset. Je to nikdy neprolezu, ne? No nic, hele, takže to tady ukončíme, ať to není zase tak dlouhý. Takže děkuji, že jste se na to koukali. Pokud se vám tento díl líbil, určitě zanechte like nebo koment, budu za to opravdu moc rád. A u dalšího partu se uvidíme zase příště, takže se mějte a zatím ahoj.